Levize Havířov. Nejen u starších lidí, ale už i u dětí se objevuje roztroušená skleróza. O nevylečitelné nemoci se ve spojení s mladšími ročníky v tuzemsku příliš nemluví. Pomoci prolomit tabu mají slovenské děti, které do Česka přijeli na letní tábor. Jan na procházce živě diskutuje se svojí matkou a nemocný rozhodně nevypadá. Ve skutečnosti má 4 roky roztroušenou sklerózu. Poprvé se u něj projevila v 10 letech po úrazu hlavy. Nešťastně udrel hlavu do spánku. Jsem to schladil a na druhý den jsem se zobudil s tím, že jsem neviděl na ľavé oko. Když se Jan dozvěděl, že má roztroušenou sklerózu, věděl, co to znamená. Tuto nemoc má totiž i jeho babička. V tomto případě mohla sehrát roli genetika. Jinak není pořád jasné, proč imunitní systém napadá mozek a míchu. Často se mluví o stresu. Ono je velmi těžko povedať, či děti nemají stres, protože stres je ovlivněný buď rodinným prostředím, vonkajším prostředím. Děti s roztroušenou sklerózou tráví čas v lázních nedaleko Písku, kde se na pacienty s touto nemocí zaměřují. Nejmladší účastníkové jsou 3 roky. Nemoc ale dětem na táboře neskazila náladu. Takhle třeba skončila jejich lékařka, která jim píchá injekce. A je to ještě jeden důvod setkání. Předávání zkušeností mezi rodiči. Je to úplně něčom jiném. Čaká vás škola, všelijaké jiné problémy. To nie je hanba. Jednoducho veľa rodičov chrání ty děti a nechce se stretnout. Možná právě proto na takový tábor zatím nejeli české děti. Žádný z rodičů zatím neprojevil zájem. Bychom rádi, kdybychom mohli takovou akci tady pro naše české, budeme říkat děti, mohli uskutečnit. Konečně máme s někým společné téma. Pochvalovali si tyto slovenské děti. Užíval si to i Jan, který zatím žádné velké omezení necítí. Snad jen to, že si nesplní sen dostat se do armády. Lea Surovcová, Česká televize.